Bullseye. Starost lidi, tady je, nebo spíš Demon lidi, zdraví vás Morgan.cz alias ty Morgan LP, Morgan hraje, ale takový ty žaludoviny, ale teďka konec uvítání a v tomto videu bych se chtěl zmínit o mém kámošovi, který taky natáčí. Jejich kanál se jmenuje Godzilla Boys, dávám do popisku videa. Napsal jsem mu, že nevím, co mám dělat, když už jsem vydal video, a tak mi napsal, že ať vydám další, já jsem řekl, že to mě nenapadlo a že nevím, co mám natočit, a on řekl happy kolečka. Takže tady to je tobě, neboli celému Godzilla Boys, a já se jdu a je. Babička, omluvte mě. Velice dlouhý telefonát a všechno jenom kvůli tomu, jak je venku a jestli jsem snědl celou večeři. To je jedno. Ale já se vrhnu do natáčení a hnedka tady mám nějakou záhadnou dírku nebo díru nebo vagínu. Ne, mám tady nějakou jeskyni tady. Nějaká, nejspíše budeme muset prohledat. No už nechodit. Tak jde. Dead end? To nic není. Jsem měla zajet sem do sklepení. Tady jaké sopláče. No, je to zamknuté, tak tady někde bude nějaký klíček, že ano. No, teď tady počkáme. Dělej. A synček už nám tam kloprdá. Počkej. To jak udělal? No nahoru. Nahoru, počkat, já tady nechci mít synka. On je černý. Ne, není černý, ale já ho nemám rád. Já chtěl synka, synek to přežil. Okay. Synek už tady padá v té jeho autosedačce a tady nám visí noha. Tak ještě jednou. No, nevstupovat, to je mi jedno. Tady blesky. Ano, tady zastavíme. Všechno už to známe. Teď vyjedeme tady v té soplodíře. No, je to zamknutý, už jedu pro klíč. Tak. A už jsem si zlomil hnátu. Teda rukando jsem si zlomil. No. Tyjo, tady z toho týpka, to je jiný pán tohlento. Jo. Ne. Zase. Pitomý. Happy Wheels. Ne, kecam, mám je rád. Je to nejlibovější hra. Naskočíme. Jo. Jo. Ukáž, tady je jakýsi odpadák. A teď to celý zpátky. Šup do díry a už máme po synečkoj. Synečku. Rest in peace. No, teď můžeme. Tady jakýsi mozkomor tady. Už padáme. Nějaký hlen tam byl. My jsme v nebi. Yeah. Teď tam nevidím ani. Je ty area. Už tady co si řve. Je ty z home. Už tady mu lezu do díry. Jaká je skyňa. To je nějaký podvodní tunel. Jsme pod vodou. Ho!
Co se děje? Už jsem leze jakýsi kaktus. Kaktus. Nezlob ma. No, dobrý, máš štěstí. Si myslím. Tady takhle, už mě to nebaví. O! Hele, ponorka. Už tady na nás někdo řve baby. Hej! Jdeme za váma, jdu vám pomoct. Neříkejte, že se tady do té díry vešli. Se mi nechce nějak zdát. Tady bude jakýsi chlupatý otvor a tady už něco padá, jakési hovno. To říkám, nějaké hovno. No. Hele lidi, mě už to nebaví. Nějaký mravenec. Nějaký mravenečník. Hej, vejď. Vejď tak v podzemí. Už to nějak černá. Už jsme asi zahalený černochama. No, co teď? Kdo jsem? Černoch! Cože? Mám jít pryč? Nebo co? To co bylo? Co to tady lítá? Tu káka? O! Už chrápe ten šour? Jaj. Tak teď umřeš. Už to tady poletuje. No jasný. Nic z toho. A víte co, já jdu sem takhle. Escape the box. Tak si dáme Matildu. Už na to nabodla hlavu. Nějak to bude muset jít. Dáme tam Pogoša. Hej Pogo! No nic, nevadí. Free fall. Nějaký volný pád. Matilda. Nebo Zdeňka, nebo jak jsme jí to pojmenovali. Už to tady lítá. Ty jak v kubíky loj. Jo, špeky. Ne. Tak, zase další telefonát. Tak jsem konečně zpátky a jdeme pokračovat. A vezmeme si na to dědu. Je dědo! Ty to dáš! Důchod! Aha, tak nedáš. Promiň. Počkej, tak dáme pana vrtulníčka, s tím to půjde nejvíc. No už tady po mně jakýsi mini. Tam schovaný za konťákom bezďák. Snad to nebyla televize Sony Ericsson. Ho! No nic. I believe I can fly. Tak nic. Ale víte co? Kolik nahráváme? Teprve 8 minut? Tak to je židovské tohleto. Víte co? Jet Falolo. Joj, tady už máme. Tady jakýsi. Dobře ratingovaný. A dáme si Matildu. Přetá projde vším. Tak asi neprojde. Pojď Matildo, ukaž se!
jsem se chtěl chytnout. A jinak tohle věnování je konkrétně věnováno Škorvimu. Nebo jak to tam psal? Kdo tam napsal, že to tam mám? To je jedno. Tady máme nějaký etamalpony. A my si na to dáme segwaya. Segway, je to na tobě. Tak není, no. Počkejte. Tak ještě napíšeme tady. Glass break. Tady je nějaký profesionális. A na to nám bude dobrý tady ten pan sekačka. Tak nebude. Tady nějaký, jakýsi neon. Jsem Justin Bieber, baby. Tak jsem noob. Jsem špatnej. Jsem hezký. Jo, jsem hezký. To vím bez toho. Jo. Máte to rozbitý. No. Tak rozbít. Tradeuje zrcadlo. No hard. To teda je hard, no. Čekej, tady takhle si z toho uděláme rampu. Tak ne. Tak se rozjeď. No vidíš, jak to jde. Já jsem těžký. Syneček mi tam visí nad zadečkoma. Plácáme tam. Ale my jdeme ještě jednou. No, Justin Bieber. Noob. Špatný. Já vím, je to se mnou špatný. Nice. Good. Good. Good, Hando. A to hard na to už ani nejde, počkej. To musí jít. Se vždycky od toho odrazím jak Robertek od stěny. No pojď! Mám na to taktiku. Kecam nemám. Ale nějak to přece jít musí. No. No vidíte, jak to jde. Tak naskočíme. Takhle. Přelezeme přes dildo. Impossible. Tak se kouknem, co je pro vás impossible. A pak, že to nejde. Zmizni. Jo. No ale dojeli jsme do cíle. Tak, sorry, že to nebylo moc komentované, protože když se Steve na něco hodně soustředí, tak to za prvý nedopadne dobře. Ale tentokrát jo. Ale to mluvím bez cesty, protože nevím, o čem to mluvím. Ale to nevadí. Už tady lezeme přes tyto bien. Jestli to měl... Buď je to německy, anebo tam mělo být... A nebo tam mělo být Bean, jakože jsem Mr. Bean, protože to já jsem. Ale zřejmě tady syneček nepochopil, že mi má olízat zadek. Tati! Ale kašlu na to, kašlu. Dám tady na nás. Run, human. Run. Jo. Tak. Takhle se na ně spustíme. Chytneme tady paní babetku, nebo jak jsme ji to pojmenovali. Ne, manželo. My teda letíme.
Proč tam mi naletí za mnou? Tak ještě jednou. Hej, jo. Se sem takhle lehnu. Takhle kopnu do palice. Protože vím, že já to vždycky takhle přežiju. Mina! Bouchne mu hlavy. Mám suvenýr, ne, tak nemám. Prosím, nemlaťte mě. Oh, damn it. Kašlu na to, není to férový. Balkony teror. Dáme si na to... Pogo. Ten si teda nabil říť. Už ho tam se střelili kaloty. Ale my tady visíme jak netopejr. Jelikož nás tady Anča. Nejde to. Rozbitý. Zase si nabil říť. Ježíš, co to zkoušíš? Takhle si dáme nárazník. Nevadí. Tak víte, co si na to dáme? Dáme si na to pana vrtulníčka. Tady ten charakter dokáže i nějak magnetovat, nebo co to vlastně dělá. Jo, počkej, ne, nechci jeho čapečku. Takhle ho chytneme. Koukejte na to. A prolomím s ním stůl. To je jedno. Ahoj ženo, nechceš nového manžela? Tady máš. Ježíš. Ježíš, ježíš. Pojď ty, když se mnou nahoru. Poleď! Kopni ho do palice. Ahoj, týpku, za tebou jsem se chtěl stavit, počkej. Můžu si dát taky? To tam žral hovna, nebo co to tam žral? To je hrůza, protože tento vrtulníček jakýsi tady... Je. Už jsme tady nalítli. Přistáli jsme... A vlastně vrtulníček nás sekl do řitě. Ale my jdeme šipku dolů, protože my se nevzdáme. Sakra, jsme spadli na ten vrtulník. Blip. Tak. Už jsme tady nalítli šipku. A ještě jednu mapu hraju, tyjo, my už točíme skoro 18 minut. Takže rychle napíšeme elevátor crash. Elevátor crash, ano. Ne. Zase se mi to posunula. Tady. 6 devil. Tak, takhle si dám maminku. A tady to jsem vždycky dělal. Takhle jsem takhle jsem počkal. Takhle jsem tam nechal přiskřípnout cerušku. No! Minčo už nám tady... Miminko! Už to lete. A nepřežil to nikdo. Ale teď to přežije. Ahoj, ceruško. Chceš se projet výtahem? Ano, mami, to bych ráda. Ježiš, to dítě jak vyletělo. Počkej. Já ho chytnu za plenky. Leď, miminko. Jsi můj nárazníček. A maminka to jako vždycky přežila. A za zadečku jí leze miminko. To jsem nepochopil. Aha. Počkat, ceruška se hýbe. Tak už nehýbe. To
je jedno, tady to video bych chtěl, to už jsem říkal, takže to je jedno. Takže uvidíme se u dalšího videa a nemám co k tomu říct, takže čus! On to po peněži užíval na automatu. Kemu